Sčítání dvojciferných čísel do celých desítek, strana 35, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte součty, které jsou menší než 80. Takže menší než 80, budeme kroužkovat, až něco vypočítáme. Sloupeček A, 37 plus 23, opíši a vypočítám za pomoci rozkladu. 37 plus 23 rovná se 37, druhého sčítance rozložím, 37 na desítky a jednotky, 37 plus 20 a jednotky 3, postupně přičtu, 37 plus 20 rovná se, napovídáte 57, plus 3 a tady vidím 7 plus 3, 10, takže vyjde celá desítka, 57 plus 3 rovná se 60. Takže tady je výsledek 60. Krásný rozklad, krásný příklad, ale dlouhý. Já si myslím, že hodně z vás tohleto už by dokázalo v hlavě. Zkusíme to. 51 plus 29. Postupně přičteme desítky a jednotky. Takže 51 plus 20 rovná se. 71, já si to tady napíši, plus 9, 1 plus 9 to je 10, takže bude celá desítka, 71 plus 9 rovná se 80. A ještě si to stížíme, tady si nic psát nebudeme. Takže 15 plus 35, 15 plus 30 rovná se 45. 45 plus 5 je tam 5 plus 5, 10. 45 plus 5 rovná se 50. Tak, první sloupeček, sloupeček B, a pozor, sčítáme gramy, na co nezapomeneme? Aha. Že i ve výsledku ty gramy budou také. Takže 76 gramů plus 24 gramů postupně přičteme. 76 plus 20 rovná se 96 plus 4, 96 plus 4, 10, 96 plus 4 rovná se 100 gramů. Tak, další příklady zvládnete sami, jenom pozor, tady. Decilitry, tady metry a menší než 80, ještě zakrouškovat. Tak z těch výsledků, které jsme vypočítali, by to bylo tohle. No a teď to ještě rychlosti zkontrolujeme. To, co jsme počítali, máme správně. No a vy se puste do celého cvičení.